vás vítám v hodině hudební nauky, přípravky. A dneska si budeme opakovat noty jednočárkované oktávy. Máme tady napsané všechny noty, které do jednočárkované oktávy patří. A kdo bude vědět, tak řekne odpověď. Která nota leží na první lince notové osnovy? E1. Výborně, E1. Která nota leží na první mezeře notové osnovy? F1. Která nota leží na druhé mezeře notové osnovy? A1. Která nota na třetí lince notové osnovy? H1. Která na třetí mezeře? C2. Která na druhé lince? G1. Která na první lince? E1. Tak tady jsem hned z začátku dělala chybu, tohle je E1. A tady D1. A která leží na první pomocí? C1. Výborně. Takže pojďme teď říct od nejnižšího tónu do nejvyššího tónu celou jednočárkovanou oktávu. Říkáme ji také hudební abeceda nebo stupnice C-dur. Takže se nadechneme a všichni říkáme. C, D, E, F, G, A, H, C. Výborně. Zkusíme to od nejvyššího tónu k nejnižšímu tónu. Tak všichni. C, H, A, G, F, E, D, C. Dobře. Tak tohle bylo pomalu a dáčo. Tak to teď zkusíme rychle. A to znamená allegro. Takže řekneme to hodně rychle od nejnižšího do nejvyššího tónu. A. C, D, E, F, G, A, H, C. A zpátky. C, H, A, G, F, E, D, C. Dobře. Tady mi natáčíme. Tohle si někde jsem ti si byla omylem s kopěty. Jo, dobře. Takže. Teď by mě zajímalo, jestli si pamatujete říkanky. Vyberte si, kterou chcete notu a řekněte říkanku, kterou si pamatujete. Tak Julinko. A neříkej název té noty, ale řekni, kde leží. Ve druhé mezeře. A řekni teda ta slova té básničky. Antoši, máš kocoura na koši. Kocour spadl z koše, porazil Antoše. Dobře, jakou se vybrala dětka? C1, tak říkej. Cecilka si časně z rána narovnává svoje záda. Všichni a na hlas forte. Cecilka si časně z rána narovnává svoje záda. Tak kterou vybrala Erika? Na tu? D1. Dobře, D1. Tak říkej básničku. Delfín pluje po moři, chvílema se ponoří. Tak všichni hodně forte, silně. Delfín pluje po moři, chvílemi se ponoří. Tak Anička. H1 leží na třetí lince. Hanko. Schoval se ti. Jarytmě.
šmírku nenajdeš, budeš hledat celý den. Tak všichni spustíme forte. Hanko, Hanko, hledej dírku, schoval se ti do rybníku. Když šmírku nenajdeš, budeš hledat celý den. Výborně. Tak já teď budu ukazovat noty a vy budete říkat, jak se jmenují. A já potom třeba řeknu, jak se jmenuje nota pod touto notou. Takže řeknete i název třeba té nižší noty. Jo? Takže ve třetí mezeře leží nota... C2. Která nota leží pod touto notou na třetí lince? H1. Výborně. Jak se jmenuje nota, která leží na první lince? E1. E1. Jak se jmenuje nota, která leží pod E1? D1. Výborně. C1. Na pomocné lince leží C1. Jak se jmenuje nota, která leží nad C1? D1. Výborně. Na třetí lince leží? H1. Jak se jmenuje nota, která leží nad H1? C2. Výborně. A pod? A1. Výborně. Ve druhé mezeře leží? A1. Jak se jmenuje nota pod A1? G1. A nad? H1. Výborně. C1. A nad? D1. F1. A nad? G1. A nad? E1. Dobře. H1. A nad? C2. Výborně. Tak, teď si každá z vás myslete jednu notu a zapište si ji do notové osnovy, nějakou třeba zelenou pastelkou, modrou, červenou, jakou chcete. Máte? A řekněte nám, kde leží ta nota a my budeme hádat, co to je za notu. Tak kdo chce začít? Tak Anička. Leží na druhé lince. Tak holky, leží na druhé lince. Která to je nota? G1. G1, je to tak? Ano. Větka. Leží v první mezeře. V první mezeře leží jaká nota? E1. V první mezeře? F1. F1. Dobře, je to tak, dětko? Dobře. Tak, Erika? Leží? Leží na pod lince. Na první pomocné lince? Ne? Dotýká se, jo? Takže je to jaká holky nota? D1. Dobře. A Julinka? Na pomocné lince C1. Je to tak? Dobře. A teď vám dám já hádanku. Myslím si notu a ta nota leží mezi notou F1 a A1. G1. Výborně. Moje nota leží mezi notou C2 a A1. H1. Výborně. Moje nota leží mezi notou G1 a H1. A1. Výborně. Moje nota leží mezi notou C1 a E1. G1. Výborně. Moje nota leží mezi notou F1 a A1. G1. Výborně. Tak
to všechno umíte. Děkuji, že jsme si zopakovali noty jednočárkované oktávy.